V dnešním videu se podíváme na seriál WandaVision. Čaues, ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Děkuju, že jste na něj opět klikli a děkuju, že teď klikáte na odběr. Určitě na něj klikněte, aby vám žádný další video neuniklo. Pokud se vám tohle video bude líbit, budu samozřejmě rád za like, nějaký pěkný komentář a tak dále a tak dále. Doufám, že jste fanoušky Marvelu. Stejně jako já. A doufám, že jste viděli seriál WandaVision kompletně celý, všech 9 epizod, protože pokud ne, tak vás musím varovat, tohle video bude obsahovat obrovský spoilery. Jdeme na to! Nejvíc mě potěšilo to, že WandaVision měla být původně jenom taková malá minisérie právě o 9 epizodách. Nakonec se ale studio Marvel nebo Disney rozhodlo, že seriál prodlouží, respektive že udělají jeho další řadu. Stejně tak už se zvažuje i to, že seriály Hawkeye, Moon Knight, She-Hulk budou mít rovnou víc sérií. V celém seriálu bylo daleko víc trikových záběrů, než bylo v celém filmu Avengers Endgame. Navíc, jelikož první 2 epizody se odehrávají vyloženě jako sitcomy ze 60. 70. a pak 3. epizoda 80. let, tuším, tak vlastně všechno to bylo točené opravdu na bázi sitcomů, což znamená před živým publikem, jakoby v takovém divadle, samozřejmě nebo v ateliéru, jo? Což nám odhalili potom i závěrečné epizody, ale k tomu se dostaneme. V seriálu se objevily už známé postavy. Jednak agent James Jimmy Woo z Ant-Mana a jednak Monica Rambeau. Moniku Rambeau znáte z Kapitánky Marvel, ale to tam byla ještě takhle malinká. Takhle strašně malinká. A to byla vlastně dcera Marie Rambeauové, což byla kamarádka nebo dlouholetá přítelkyně, kolegyně kapitánky Marvel Carol Danversové. No a Monika chtěla jednou získat její schopnosti, chtěla vlastně být jako její vzor právě ta kapitánka Marvel, čehož jsme se v tomhle seriálu víceméně dočkali. Monica Rambeau totiž je komiksová postava, která má skoro ty samé schopnosti jako kapitánka Marvel. Dokáže absorbovat neskutečné množství energie, pak ji zase jakoby vypouštět. Má vlastně vysokou rychlost a tak dále a tak dále. Rozhodně vás odkážu na web postavy.cz, kde o téhle postavě zjistíte velkou spoustu zajímavostí. Taky to, že se v komiksu jmenovala třeba Photon, Pulsar a dokonce Spectrum. Právě jako Photon ji asi budeme znát v tomhle seriálu, nebo respektive potom v pokračování, pokud se Monica Rambeau ještě objeví, jakože asi objeví. Jelikož na to byla taková malá, jako easter egg se tomu říká, tak tady ten. Herec Aaron Taylor Johnson, který hrál Quicksilvera v Avengers Age of Ultron, tak zmínil, že by si strašně rád ve WandaVision zahrál prostě v těch flashbackích právě Quicksilvera. Nakonec k tomu nedošlo a obsadili Evana Petersa, který hraje Quicksilvera v X-Menech. Nicméně tam šlo o to, že hlavně on neměl být stejnej Quicksilver ve WandaVision jako v Avengers Age of Ultron, protože, jak se potom dozvíme, to nebyl on. V první epizodě mají Wanda s Visionem kalendář a v něm mají označený 23. den, což je odkaz na to, že Marvel dosud vydal 23 filmů. V každé epizodě jsou reklamy, které jsou jednak dobový, takže vlastně to odkazuje na reklamy právě z těch let, kdy se odehrávají ty dané sitcomy. A taky se to odehrává v městečku Westview, což se píše dvojité V, Westview, jednotný V. A je to odkaz vlastně na to, že tenhle seriál se jmenuje WandaVision. V 7. epizodě se poprvé objeví potitulková scéna, pak už je v každém díle jedna, no ale v závěrečné epizodě, tedy v té 9. jsou potitulkové scény hned 2. A ty si rozebereme, jakmile si rozebereme daný díly. Ty první díly, vlastně úplně první, když to tak řeknu, tak jsem naprosto na to koukal, jako co to je. Jo, jako dobrý, tak prostě Wanda a Vision, jo. Je fajn. Něco se tam dělo, byl to jako prostě fakt černobílej sitcom, tak nejdřív jsem nevěděl, co si o tom mám myslet. Druhý díl vlastně vyšel zároveň s tím prvním, takže jsem kouknul na oba a ačkoliv to byla sranda, tak prostě furt jsem hledal ten smysl. Ve druhé epizodě se aspoň stala ta věc, že k Wandě mluvilo rádio. Jo,
Ve třetí epizodě, která už jednak šla do barev, tak jednak se nám tam taky spousta věcí vysvětlila. No, vlastně spíš zamotala. Kecám. Já tady naprosto totálně kecám. Ale měli jsme v téhle epizodě hodně odkazů na další vlastně dění v seriálu. Třeba jsme tam viděli právě Moniku Rambeau, která tenkrát ještě vystupovala jako Geraldine v tom stvořeném vesmíru, kterýmu se říkalo Hex, v té stvořené realitě. No a tady ta Monika Rambeau měla vlastně na krku odznak Swordu. A taky jsme tam viděli sousedku Agnes, která měla na krku medailonek vlastně z čarodějnického sabatu, což potom už jako pokračovalo dál a dál. Wanda v téhle epizodě právě Moniku Rambeau vyhodila ze své reality a bylo to totálně brutální. Strašně mě to zaujalo a tahle epizoda byla podle mýho snad jedna jako z nejlepších. Ve čtvrtý epizodě se to všechno vysvětlilo. To totiž začínalo vlastně celý právě Monikou Rambeau. Viděli jsme, jako kdo to je, oni nám ji víc představili. Viděli jsme, že, že se vlastně ona rozplynula po Thanosově lusknutí. Viděli jsme taky její návrat do Swordu. Vlastně se to všechno vrátilo v čase zpátky a viděli jsme, jak postupně se ona dostala do toho Hexu za Wandou. V téhle epizodě, nebo možná už to bylo v té další, vylezla Wanda taky ze své reality, aby právě tyhle ty vojáky, agenty Swordu, šla varovat. To byla scéna úplně jako neskutečná, jo? Z Wandy čišela najednou tak strašná temnota, že jsem si říkal, ty vole, Wanda bude vlastně záporákem celého seriálu. Nebyla! V šestý epizodě, která se jmenovala Very Special Episode, možná, že to byla pátá, abych nekecal, no. Tak tam už se nám Wanda objevila ve svým komiksovým kostýmu Scarlet Witch, Vision se objevil jako opravdový komiksový Vision a taky Quicksilver už měl na sobě to, co prostě Quicksilver v komiksu má. Vision vlastně začal odhalovat to, že asi není něco úplně v pořádku, že lidi v tom Hexu jsou vlastně jako divní a že když se jich dotkne, tak je probudí do jejich pravý reality. Bylo to strašně zvláštní a tak se vydal ven, aby si zjistil, co se vlastně děje. Jenomže sotva vylejzal ven, tak se začal rozpadat, protože Vision byl stvořený právě Wandou v téhle realitě. Takže v té realitě venku nemůže žít. Sedmá epizoda už odkazovala na sitcom, kdy Wandě bylo vlastně úplně všechno jedno. Začal se jí rozpadat celý ten její svět. Už to tak nějak ani jako nevnímala a snažila se mít všechno na háku. Byla to strašně vtipná epizoda až na koncovou scénu. Tam jsme totiž zjistili, že nejenom Wanda umí v téhle realitě kouzlit. Respektive nejenom Wanda je čarodějnice v celém Marvel univerzu. Objevila se totiž její sousedka Agnes, která tam byla celou dobu, ale nepodléhala téhletý tomuhle kouzlu té reality. Ona totiž byla čarodějnice taky! Byla to Agatha Harkness. Agnes. Víme? Agatha Harkness má obrovskou sílu, používá magii vlastně, dokáže absorbovat magii i jiných čarodějnic. Je to jako jedna z nejmocnějších čarodějnic, pokud by nebyla Wanda. Což pozor. Pozor! V tomhle díle už to Wanda není. Já jsem byl naprosto odvařený, naprosto totálně mě to zarazilo do židle, ne, já jsem vlastně ležel na posteli, když jsem na to koukal, no tak mě to prostě zarazilo do polštářů, když Agatha Harkness řekla tohle. This is chaos magic, Wanda. And that makes you the Scarlet Witch. Konečně jsme se ty vole dočkali toho, že Marvel má práva na obě postavy, jakožto na Scarlet Witch i na Quicksilvera, a my jsme se konečně dočkali toho, že z Wandy je skutečná Scarlet Witch. Yeah. Neskutečný, neskutečný, strašně se mi to líbilo. A musím říct, že na tomhle jsem dlouho, ale fakt, že dlouho dokázal udržet svoji náladu na to povím. Takže tak. Pak se nám tam objevil i Bílej Vision. Jakoby Vision, který ho stvořili v tom Swordu. Najednou jsme se dozvěděli, že ten velitel toho Swordu, Howard, myslím, že se jmenoval tak, kapitán Howard, já nevím teďko, jo, tak ten, že je jako zlej, že je to prostě šmejt, tak to jsme se jako dozvěděli a on vytvořil tohodle Visiona, který měl zničit Wandu i Visiona v té její realitě. No, bohužel se to nepodařilo, Vision ho jakoby přesvědčil, že jo, že jako nemusí být zlej. To už byla, myslím, ta finální epizoda.
Tam už byly ty souboje úplně neskutečný a zapojili se do toho vlastně i děti Wandy a Visiona. Mně se to strašně líbilo, strašně se mi celkově ten seriál líbil a teď si pojďme říct o potitulkových scénách. Já možná tuhle recenzi dělám tak jako hrozně zmateně, jo? Protože mám pořád ještě plnou hlavu toho seriálu, plnou euforie a proto bych vás odkázal ještě na kanál Super Trendy, kde je každý epizody kompletně detailní rozbor. Takže tam určitě běžte a dozvíte se víc. Poslední epizoda měla už dvě potitulkové scény. V první byla Monica Rambeau a přišla tam za ní agentka Swordu a říkala, že v kině s ní někdo chce mluvit, tak ji tam dovedla. A v kině se změnila tato agentka na Skrulla. A řekla jí, že s ní chce mluvit dávný přítel její matky a ukázala do vesmíru. Tady jsou dvě teorie. Buď myslela Nicka Furyho, kterýho jsme viděli, myslím, že to bylo ve Spider-Man Far From Home. Ta potitulkovka, že jsme ho viděli vlastně jakoby na té vesmírné stanici, která je nová základna těchto Skrullů. Takže to je první možnost, že to bude Nick Fury. Druhá možnost ale je, že to bude vyloženě Kapitánka Marvel. A to z toho důvodu, že Kapitánka Marvel má mít svůj druhý film a dá se předpokládat, že právě Monica Rambeau v něm bude hrát výraznou roli. Druhá potitulkovka nám odhalila to, že Wanda sedí někde v přírodě, ale vypadalo to jako Rusko, takže teoreticky by mohla být zpátky v Sokovii. A sedí jako na schodech u chatky. Potom se zvedne a jde si dovnitř udělat čaj. Mezitím ale přejede kamera do vedlejší místnosti a tam levituje Scarlet Witch a čte si tu vlastně ďáblovu knihu. Nebo kecám. Knihu té temné magie. Dá se tudíž předpokládat, že Wanda má v tuhle chvíli rozdvojenou osobnost, že je to vlastně Wanda a Scarlet Witch. Scarlet Witch by mohla být dost hnusným záporákem a obávám se, že se toho dočkáme v druhém Doktoru Strangeovi. Pokud se mnou teda souhlasíte, tak budu rád, když dáte like, pokud se mnou nesouhlasíte, tak nedávejte dislike, ale napište mi to do komentářů. Budu se těšit zase na shledání u dalšího videa, teď už ale mějte se pěkně. Čau, ahoj!